Ta moja, no, moja, no, ten Larisa. Chce na pravou ruku. Monika to, Monika to má nastupovaný, jo. Ale kdo jí prvný? Ale kdo jí prvný? A ten Bláha tam je taky. Jo, ten Bláha tam je taky. Ale Monika, Monika. A ten Bláha je zvůdný. Ale Monika to zná, takže je dobrá přijetelka. No, ale... Chce na pravou ruku. VXB kruh. Monika je si čtyři, ona je tři roky. Ona je byla moje kamarádka. A ze středu. Hele, ona jezdila roky, takže jako to byla nejlepší jezdkyně. Se na levou ruku. HXF změnit směr, lehký kus a nechat vytáhnout otěže. Před F otěže zkrátit. A pracovní kus. KH o stěny ke stěně 5 metrů. Cesta, 6 vteřin nehybnout. Předním krokem vchod. CXC kruh a přitom X pracovní cval. Mezi C a X nechat vytáhnout otěže. Mezi X a C otěže opět zkrátit. Úlohu dokončila Jana Honzová na koni Ocela z řeckého klubu u Slovan Borica.